40 přes horizont, levá 3 minus full, do pravý 2 tyč, 70 pravá 4 plus ostrá full tyč, 70 horizont, 20 levá 1 do pravý přes horizont, do levý 3 rozbalí, 100 přes horizont, levá 3 minus málo, 70 levá 1 dlouhá zprava do levý 3 minus přes horizont, možná full, 50 brzda levá 3 minus pro brzdy tyč, 30 pravá 7 odboč, hned levá 5 odboč za balík, 40 pravá 3 minus ostrá tyč, hned levá 3 zprava, utahne 4 plus ostrá, možná full, 40 levá 4 minus, 40 přes horizont pravá 5 plus tyč, 30 pravá 3 minus utahne 4 plus tyč na horizont, 70 pravá 3 je přes horizont, 70 horizont leva 10 levá 4 minus, možná full, do pravý 2 utahne 3 tyč, 80 kolej. 80 přes horizont levá 5 plus, hned pravá 3 minus full na dlouhý horizont, konec pro brzdy, 20 pravá 8 plus odboč, 60 horizont zprava, 40 levá 4 minus rychlá za tyč, kat kolej full, 20 pravá 4 plus dlouhá full tyče, 60 levá 3 přes horizont, 40 levá 2 tyč, do pravý 4 minus tyč, hned levá 5 plus delší tyč, hned pravá 4 full tyč, 60 horizont do pravý, 70 pravá 2 na horizont, do levý zprava dlouhý, utahne 4 minus přes horizont, 40 levá 3. Kolej. 60 levá 2, ven 70 brzda levá 8 odboč, hned pravá 5 za balík. 60 horizont delší, do levý 2, 70 vlásenkou, levá 2 do pravý 3 tyč, hned levá 2 tyč, 70, levá 3 ostrá málo na dlouhý horizont, do pravý 2 utahne 3, 40 pravá 4 plus rychlá, 70, levá 6 utahne 7 plus tyč, 70 brzda levá 4 pro brzdy, do pravý 9. Pravá 1 přes horizont, do levý 2 delší tyč, do pravý 1 přes horizont, 40, levá 1 na horizont, hned pravá 3 minus full, 60, horizont zleva, hned pravá 2, 50 pro brzdy, pravá 4 minus kolej, do levý 4 minus delší tyč na horizont, hned pravá pro brzdy ven, 30 brzda po levu, retardér je zleva, 60 brzda, levá 6 rozbalí, 20 pravá 7 odboč tyč, do pravý 3 minus tyč, 30 levá 3 tyč, 70 levá 2, hned pravá 1 do levý 3 minus, konec pro brzdy, brzda 20 pravá 7 odboč, kolej, 60 levá 2 dlouhá, utahne 3 přes horizont full, 60, levá 3 na horizont ven, 50, levá 3 minus dlouhá přes horizont, konec málo, možná full, do pravý 2 na horizont dlouhej, utahne, 3 minus tyč full, 50, levá 2, 70, levá 4 plus ostrá, 30, pravá 4 plus málo kolej, 10, levá 5 minus ostrá na horizont, 20, pravá přes horizont, do levý 2, 70, pravá 2 dlouhá tyč, 30 pro brzdy levá, 4 plus delší, 30 horizont do levý 2 delší, konec pro brzdy, pravá 4 minus kat kolej, kat moc kolej, 10 levá 5 minus, hned pravá 2, 70, pravá 3 zleva, do pravý 4 plus ostrý kat kolej, full, 50 pravá 3,